Vážený pane místopředsedo, paní ministryně, obě dvě, pane předkladateli, dámy a pánové, já jsem chtěl původně začít trochu něčím jiným, ale já to otočím s dovolením, aby to bylo v nějakém kontextu, protože si myslím, že poslanec by měl umět i improvizovat a reagovat na tu diskusi tak, jak tady probíhá. Já jsem se schválně díval zpátky na to, jakým způsobem jsme projednávali a jak dlouho některé návrhy, a vemu tady například tu evidenci tržeb, která je tady navržená. A kolegyně, kolegové, asi vás to překvapí, ale trvalo to tady v Poslanecké sněmovně rok. Rok. My jsme to tady projednávali rok, vždycky se to přerušilo, pokračovalo se, přerušilo a tak dále a tak dále. Když se podíváte na počet hodin, které to zabralo, tak to bylo nějakých, a teď mě nechytejte za slovo, 30, 32, 34 hodin. To znamená, dalo by se říct, že opozice, tehdejší současná koalice, obstruovala 32 hodin. Což není zas tak moc. Nicméně, protože my jsme tehdy dodržovali určitý úzus, že ten den jednací končí v 7, maximálně v 9, tak se vám těch 32 hodin mohlo natáhnout krásně na ten rok. U jiných zákonů, a když o to bude zájem, tak já zítra vám tady můžu představit, to trvalo půl roku, rekordní je rok a půl. Ale vy tím, že ten úzus konce jednacího dne nedodržujete, tak prostě jedeme non-stop. Takže my těch stejných 32 hodin projedeme přes jednu noc, protože vy to jedete na sílu. A v tom přece sami vidíte a vnímáte ten obrovský rozdíl. Že když a obstrukce patří k nějaké formě nátlaku menšiny vůči většině, aby to skončilo nějakou dohodou, třeba o pořadí těch bodů, jak jdou za sebou, tak v tomhle případě vy bohužel nejste ochotni se bavit o těch bodech, o nějaké konstruktivní dohodě. Vy tam prostě dáte 5 kontroverzních bodů. Ano, je pravda, že tenhle ten bod se tomu vymyká. To já souhlasím s mým ctěným kolegou Ivanem Adamcem zcela. Také pak o tom budu hovořit. On se tomu úplně vymyká. Mimochodem je to jediný za mě smysluplný bod z té mimořádné schůze. Což je smutné, že z těch 6 bodů je to jediný, který reaguje na současnou situaci. To je druhá věc. Takže on to teďka jakoby odnes, protože to je součástí schválení nějakého programu celé schůze. Bohužel, mě je to líto, já se kolegovi tady klidně prostřednictvím předsedajícího i napřímo omluvím, protože v tom opravdu nevině, ale je to tak. Ale ten kontext té situaci, který tady musí zaznít, je ten, že kdyby vy jste respektovali, že jednací den končí v 7, v 9, tak prostě některé kontroverzní body, které jsou kontroverzní pro opozici, tak prostě zaberou týdny, měsíce, jako se to stalo minule, když to bylo zrcadlově opačně. A jak říkám, příklad EET je úplně typický. Vy jste byli nervózní jenom z toho, že se to neprobralo pátek před 3 týdny, jeden den. Ale jak říkám, připomínám, ukážu vám tady přesná data, trvalo to rok, to projednání. Prostě to k tomu patří. A já si vzpomínám na ty debaty typu, kdy za náma přišel Zbyněk Stanjura a říkal, pokud EET zařadíte jako první bod, nic jiného už neprojednáte. A to se taky stalo. To se taky stalo. Takže potom další pátek už jsme před to EET zařadili nějaké jiné věci, které jsme chtěli projednat. A to je právě ta dohoda mezi opozicí a koalicí. Já to tady jako vysvětluju úplně na placato, protože se na to lidé ptají. Na ty obstrukce, jaký to má smysl, nocování a podobně. Ono by se za normálních okolností nenocovalo, kdyby to dneska skončilo v 7, maximálně v 9, pokračuje se, něco se stihne, určitě ten první bod, určitě, ale třeba ten druhý bod je velmi kontroverzní. Vzít 14 miliard peněz zdravotnictví zrovna v této době, tak to si zaslouží to, aby ta opozice na tomhle tom vystoupila. Tak, a teďka tolik vysvětlení. Teďka k tomu, o čem vlastně my se tady bavíme. Když se podíváte do veřejného prostoru, tak nejčastější debata, která se týká tohoto tématu, je růst cen energií, energetická soběstačnost, konečně se o tom mluví,
energetická chudoba, to teďka bude čím dál častější termín, a já jsem tady o něm hovořil v souvislosti s exekucemi, a růst počtu exekucí. Mimochodem jedno aktuální číslo za loňský rok, poklesl počet exekucí o 20 000, ale to už se opakovat nebude. Teď už si myslím, že ta situace bude jenom horší. Tak, a jaká je reakce vlády, a to je vysvětlení pro to, proč my na to, pane kolego, reagujeme, je, že z 6 bodů na ty věci, které jsem tady zmínil, růst cen energie, energetická soběstačnost, energetická chudoba a hrozba růstu počtu exekucí, tak na to v zásadě tady tak jako takovou haluzí se toho dotýká ta novela zákona o podporovaných zdrojích energie. Jo, jenom tohle z 6 bodů, které by měly reagovat na aktuální situaci, která je ve společnosti. Připomenu, abyste měli jinou paralelu, když jsme tady v minulém volebním období, a pan kolega u toho byl, protože je člen hospodářského výboru, když jsme tady řešili problém hochštaplerů a různých zprostředkovatelů, tak se tady přijal novela energetického zákona, který řešil energošmejdy. Protože to byla reakce na tu situaci vně této budovy. No a vně této budovy řešíme tu energetickou soběstačnost, to, že lidé fakt přestávají mít peníze na zaplacení složenek, a z 6 bodů mimořádné schůze, pozor, my jsme na mimořádné schůzi, tak se tomu takovým bokem, to se tomu ani skoro nevěnuje, se věnuje tento návrh, který, když i to přečtu, tak je to pro ty lidi nesrozumitelný, jakkoliv je to užitečný, ten návrh počítá s tím, že splnění podmínek udržitelnosti úspor emisí skleníkových plynů a biomasy by mělo být možné dokládat až do konce letošního roku, do konce roku 2022, nejen příslušným dokladem podle evropského předpisu, ale také čestným prohlášením. To se prodlužuje ta doba. Zaplať pánbu za to, také jsou tam podepsáni všichni poslanci napříč, jak jsem tady pochopil, možná kromě jednoho, když vidím ty jména, kromě jednoho malého klubu, ale tak to asi nestojí za řeč. Tak, a to je ta zpráva přece, a my jako opozice na to upozorňujeme. Já chápu a znova říkám, já jako soucítím s mým kolegou, je to, zaplat pánbůh, že to je první bod, ale z těch 6 bodů se energie trošičku dotýká, ten, kdo tomu trochu rozumí, tak jenom trošičku. Není to odpověď na ty otázky. Jenom jeden. A když se podíváte, tak to je vaše mimořádná schůze s těmi 6 body, to je ta naše, která má být 10 minut potom, a tam jsou ty odpovědi. Tam jsou ty odpovědi. Tam... Tak, pane kolego. Tak já nemůžeme takhle tady jako rušit, nebo? Můžeme? Ne. Já mluvím k věci. Ne, tak... Já bych poprosil nekomunikovat takhle tuhletou formou vzájemně, případně si vemte slovo pana poslance, poprosím, aby se vyjadřoval maximálně k meritu věci, hovoříme stále k programu schůze. Děkuji. Pardon, teď jsem, hovoříme už bodu, omlouvám se. Tak, takže já budu pokračovat. Je to přijde takový divný jako pořvávání, je nás tady třetina, možná ani ne, a stejně tady na sebe jako pořváváme. Já tady, protože pan kolega Benda mě neslyšel, že vstupoval do sálu a já jsem reagoval na tu debatu, která tady byla předtím. Takže já mám možnost buď na to reagovat ve svém vystoupení, kde popisuju ten návrh a ten kontext toho, proč my se k tomu vyjadřujeme, a co tady zaznělo, anebo se můžu 10krát přihlásit na faktickou poznámku, abych tohleto vysvětlil fakticky. Tak jako já jsem se na faktickou nepřihlásil ani jednou, tak to se omlouvám. Ale pro kontext to chtělo tady vysvětlit. Takže ještě jednou, u té naší mimořádné schůze se všechny 4 body týkají buď pohonných hmot, nebo právě těch cen energií. Ať už se bavíme o dočasné osvobození od DPH, anebo, a proto o tom mluvím, a proto to spolu souvisí, ne, že to nesouvisí, i my tam máme
návrh poslance Karla Havlíčka, Aleny Schillerové, Jany Pastuchové, který mění ten samý zákon 165 o podporovaných zdrojích energie, ale který to mění v tom, aby ty domácnosti to po určitou dobu nemusely hradit. Bavíme se o stejném zákoně, byť na jiné schůzi. A já jsem se chtěl tady zeptat, protože my jsme tady v paragrafu 90. To znamená, je to tady jedno hlasování, nedají se dát pozměňovací návrhy. U 90 se nedají dát pozměňovací návrhy. Nedají se dát pozměňovací návrhy, ne, že dají. To je princip 90, že jenom jedním hlasováním. To znamená, já se chci zeptat pana navrhovatele, jak on a jeho kolegové se, jakým způsobem se postaví k tomu návrhu, který se týká téhož zákona, novely, nebo zákona o podporovaných zdrojích energie, který má těm lidem skutečně reálně ušetřit. Aby aspoň tu část, která se v té faktuře týká podporovaných zdrojů energie, spousta lidí to ani neví, že to platí, tak jestli to podpoří, protože samozřejmě vy nám tu mimořádnou schůzi nepodpoříte, ale jestli to podpoříte v rámci zařazení do normálního bodu, nebo ne, protože se to týká úplně stejného zákona, byť trošičku jiné materie. A to mě přijde jako zcela zásadní dotaz, který s tím nějakou souvislost, to se na mě jako můžete zlobit zleva prava, má. Poslední poznámka je, a to je takové povzdechnutí, že je pravda, že vlastně i tohleto, i tenhle ten užitečný a smysluplný návrh je nakonec vlastně návrhem poslaneckým. Bohužel nikoli vládním. A tady já bych taky znovu připomněl to, že když vy jste byli v opozici a my v koalici, tak jste kritizovali, že vláda není schopná nic předložit a že se to potom tady nahrazuje poslaneckými iniciativami, byť já jsem to považoval a stále to považuji za správný. Za správný, když poslanci jsou iniciativní a přijdou s něčím nebo změní nějaký vládní návrh. Tak tady jenom připomínám, že z těch všech návrhů je jeden senátní, 3 vládní a 2 návrhy poslanců. Tenhle ten je jeden z nich, který je nejsmysluplnější, ale bohužel je to pouze poslanecký návrh. Já vám děkuju za pozornost.